vítám vás u dalšího videa. Dneska budeme hrát Bravko a ještě k tomu si prostě vylevujeme nějakého mýho bravlera. Ještě vám ukážu QR kód, jestli byste se mnou chtěli mě přidat to. Jestli byste mě chtěli se přidat, to najdeme spolu. Takhle. Takže to. Prostě vyčerpané, kámo. Jestli jste nehlasovali, okay. Tak hlasujte. Neflexím. Počkej, jsem na nějaký jiný skin. Tento je dobrý. Já si ho schovávám vždycky na Vánoce, ale nikdy si ho nedám. Fire Spike, nebo normální Spike. Si to jde. Párek. Ne, tak to nebudu hrát s párkem. Vám hned ukážu. Změnuji takhle. Tady to samé. Jo, takže to máte. Dal jsem si tento. Počkej, co je, what the fuck? Thank you tady. Tak jdeme hrát asi Dual Showdown. Já to natáčím 22. Ale to natáčím nevím v kolik teďka dohráme. No to je trošku asi. Ale fakt teďka nevím, já jsem teďka úplně vyčerpaný. No tady to. Já jsem scrollem. Bajky, Nike, Skibby Fandai. Jsem viděl prostě na YouTube. Bike, Nike, Skibby Fandai. Teď to máte tyhle slova. Nemám Pirate Spike. Ne, on je tady další Pirate Spike. Ne. Ten krok prostě, what the fucking no. Tam je kit. Tak to ne. Ne, na mě si nepřijdeš, kyte. Já vím, co mají auto, no já znám, Bravko, já nejsem debil. Já nesnáším Dynamite. Mika taky. Jsme tu, ne? Ty vole, jsme v prdeli. Minus 5 pohárků na Spikea, vole. Je to basketbal, já nevím, co za to dostanu, kam. Na konci dostanu tenhle spray, stejně půjde získat. Máme duo. Snad. No tady bylo mě skoro. Tady dole. V jiném pode mnou patře. Takové tam spí mimino, ale tady nemohu křičet. Tak ale hej, já se sekám, je to asi 3 patra dole, takže mi moc mě nemůže. Takže tak.
Bang, bang. Bang, bang, bang. Grisado. Bang, bang, bang. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Nevím, že by bude utíkat hned ta bomba. To fakt nevím, kámo. Myslím, že chvilku prostě takhle to bliká, ale to možná je uboua. To teďka fakt nevím, napište mi do komentářů. Jo, tak tady asi končíme, tak čau lidi.